Ahoj lidi, vítám vás u mé poslední části na tento level. Tibetan Winter Remake 2014. Je to vánoční level, který vychází už teďkon o Vánocích. Myslím, že jo, je to tak. A tohle je čtvrtá část a tudíž poslední část tady z toho úžasného levelu, který vypadá opravdu nádherně. Tak. Hned si tady vemu sněhový koule. Přištěme si úkol, který musíme udělat. Jinak omlouvám se, že jsem nekomentoval minulou část. Myslím, že to byla třetí část, že jsem nekomentoval. Bylo to z technických důvodů. Já ty technické důvody mám teďkon opravdu často s mikrákem, takže... se fakt omlouvám, protože můj mikrák je strašný. Až to ve mně. Pressure plates. The marked tile on the floor is a pressure plate. Lara herself is not even enough to activate the mechanism. The snow mobile might help. When you leave the tile, the mechanism will reset. No. Tohle vlastně, jak jsme se museli dostat to, jak jsem se dostával tam z té lokace minulý. Tak jo. Takže jsme tady. Já si to tu vložím. A jdeme na to. Já už jsem tohle odehrál jednou, takže už to pro mě bude lehký na odehrání, doufám. Teď se mi tady otevřela tahle tam mříž, která byla dobře zavřená. Jinak Vánoce už probíhají ve velkém stylu. A všichni už určitě mají dárky, nový věci a tak podobně. Tenhle level je takový pozdější, už po Vánocích, ale právě že Vánoce trvají nějakou tu dobu a ještě předvánoční. Už jsem vydal asi 18. prosince, jsem vydal první vánoční video, tak... Wow. Tak. Ušetřil jsem si sněhový koule. Už 18. toho prosince jsem vydal první vánoční video z levelu na téma Christmas. Což je super. Tady máme jablíčko a tady máme gold bars. Tady mám 9 gold coins, tady mám 9 golden school a tady musím nazbírat 10 těch zlatých cihliček. Což asi nenazbírám, ale uvidíme. Já se musím dostat teďkon sem. Což bude hodně těžký. O, nebude. Jsem si říkal, že to zvládnu. Tak, jdeme dál. Jinak tahle část už je poslední. To už dotočím v pohodě, tak... To je pěkná písnička tohleto. Tak jo, takže jsme tady a tady budu muset překonat taky nějaký puzzly, nějaký pucle hádanky. Jinak předchozí část byla asi ta nejhorší část, co jsem kdy hrál, natáčel, protože ty skoky, to bylo fakt neuvěřitelný. Ale někdo bych to komentoval, abych se tak vztekal u toho. Proto tam ty střihy, ale doufám, že jste si to video jinak užili. Proto tam ty střihy byly, protože fakt jako jeden fail za druhým. Prostě ty skoky byly fakt zrádný a musel jsem to nějak sestříhat. Tak doufám, že jste si to video užili. Myslím, že bylo takový pohodový a normální takový jakoby, prostě jak bych to řekl. Prostě, že to odcípalo, že prostě jsem postupoval svižně, tak to chci říct. Tady máme další hádanky, Temple Gates,
You open the temple gates, both pressure plates need to be activated. For one plate you can use a heave box, for the other you need your vehicle. Takže tady si budu muset vlastně v tomhletom partu si budu muset dopomáhat vlastně s tím skútrem. Což není těžký, jako jo. Není to těžký moc, takže je to takový v pohodě. Než jsem na to přišel, tak mi to trošku jakoby chvilku trvalo, ale jinak myslím, že to bude v pohodě. Tady je páčka. Vyluštil jsem všechny hádanky, aniž bych koukal na návod. Vlastně na tenhle level vůbec ještě návod není napsaný. Na oficiální stránce pro levely nejrůznější TRL-E, tak tam vůbec ještě návod ani není napsaný k tomuhle levelu, walkthrough. Takže jsem tuhle hru zvládl úplně bez návodu, což znamená, že všechny pucly jsem prostě zvládl bez návodu. Prostě jsem na to přišel. Nejsou ani jiný videa na YouTube, vlastně myslím, že z toho levelu vůbec nejsou na YouTube žádný jiný videa, takže asi budu jediný, kdo tohle natočil. Což jsem rád. Jsem rád, že jsem na ty logické hádanky všechny přišel sám. Vůbec jako prostě nebyly zas tak moc těžký na rozluštění, to ne. Nebyly zas tak úplně jako pro profíky, ale mělo to takovou jakoby tu trojkovou obtížnost, prostě takovou obtížnost, která potrápí normálně mozek, ale dá se to. Já jsem na to přišel, takže v pohodě, jsem rád. Takže já jsem tady a kam to budu muset? Jo. To je tam, tamhle vidím modrou kytku. Za tou bych se asi chtěl vydat. Takže já asi za ní jdu. Já se tam vydám teďkon. Ty vole, ona to neskočila. A už to zase začíná. Já si budu muset skočit. Oh, jo. Super. Ale já teď musím zjistit, jak je to tady, ten skok. Moment. Jo, tady by to mělo být v pohodě. Teda doufám. Doufám, že mě jde dobře slyšet přes ten mikrák. Je fakt hrozný, to ani nenahrává zvuk nikdy. Takže když budu někdy vydá bez komentů, tak prostě nefunguje. A někdy funguje, někdy nefunguje, prostě jak se mu to zalíbí. Ty vole, a úplně vedle. Tak to jsem to fakt podělal. Já budu muset asi úplně na ten první. Jo. Takže ještě jednou. A líp. Jinak tohle točím před Vánocema, těsně před Vánocema, asi 19. prosince, 24. jsou Vánoce. Takže tohle točím přímo před Vánocema. Ty vole, do hajzlu. A nějak se mi nedaří, sakra, nějak se mi nedaří. To asi budu muset vystříhnout. Nebo co? Nějak se mi nedaří. Budu se muset napít. Doufám, že to tady skočím, tyhle. Jestli ne, tak... Jo, konečně. Už bylo na čase. Takže uložená pozice, což je super. Takhle nechci skočit. A hop, yes. Tak, tady bych to měl. Teď potřebuji skočit zpátky. Což bude trošku...
obtížný, ale ne, nebude to obtížný. Nebude. Už jsem myslel, že si zláme nohy, ale vydržela to. Což je super. A moment, moment. Co jsem to vlastně chtěl? Jo, já chtěl tady tu cihlu ještě. Vlastně tady je to dobrý v tom, že tyhle bloky se musí vysunout a tyhle ty bloky přemístit úplně na druhou stranu, na vyznačený místo. Což je taky perfektní logická hádanka, budete si muset dopomoct tím skútrem, což je super. Hop. No. Ani nevím, kolik se tady má vyzbírat těch modrých růží. Těch sekretů, fakt nevím, kolik se tady musí vyzbírat, ale... Asi jsem určitě nějaký minul, já nevím. Já je moc nezbírám, já vůbec nikdy nezbíral sekrety, takže... mi na nich zase tak moc nezáleželo, takže... Už jste asi viděli a poznali. No, jdeme dál. Jdeme dál. Hezká pistolka. To se mi fakt líbí. Tady to máme, vyznačený místo. Jo. Takže tohle bych měl. Hotový. A jdeme dál. Jdeme zase po laně. Ne. Teď. Ne. Teď. Tak jo. Tady to bych měl. Save. Důležitý. Ne. Teď. Udržet rovnováhu. Teď. OK, tak, tady by to mělo být v pohodě. Tady už jsem přes to lano prošel, takže tady v pohodě. Tak. Teď jak tady. Tady ten skok by dělal problémy kvůli tady tomu. Ale já vím, jak na to. Tak nevím. Sakra, to já jsem ale vůl. Hop. Jinak jo, tady taky failuju trošku, ale není to zas tak hrozný jako v minulý části, v té třetí. Že tam opravdu jako fail za failem, prostě tam to vůbec nešlo. Tam jako ty skoky byly tak zrádný, že... jsem furt načítal hru furt dokola, jo. To bylo fakt hodně těžký.
Já si tady dám asi jablko na vyléčení, protože mám málo života. Tady je to taky pěkný. Krabička na klíček. Tak jo, OK. Tady se nám takhle to, že já tady budu muset si zase vzít ten skútr. Tady je to hodně pěkný, propracovaný. Že tady vlastně odejdete ze zóny, pak si otevřete nějaký dveře a zase se vracíte pro ten skútr, což je perfektní. Hlavně opatrně hezky. Jo. Takže moment, moment. Musím rozmyslet to, jak na to. Já to ale tady budu muset nejdřív vycouvat trošku. Já nevím, jak se jinak couvá. Což je hodně blbý, ale já to zvládnu. Takže já si musím najet s tudyma takhle. Tak. Tady si to savenu, abych nemusel jezdit zase z té dálky, protože jak to tady znám, tak to tady je hodně těžký. A tohle jsem zrovna nechtěl. Takže jdeme. Jdeme na to. Vola. No, a je to tady. Ono vlastně jde o to, že musíte skočit tady takhle. Ty vole, ne! Oh, vycouvej to! Pojď! Pojď! To vycouvám to, sakra. Já ani nevím. Ale myslím, že jo. Myslím, že jo. Pojď! Vycouváš to, že jo? Jo? Yes, ona to vycouvala. Frajerka. Tak ještě. Ještě couvej. Ještě. Tak. To bude stačit, to bude stačit. To bude stačit. Mělo by teda. S tím skútrem vlastně mělo by to stačit. Každopádně. A jo. Tady je páka. Jo, tady se mi vysunul druhý blok, takže tenhle blok budu muset dát na to samé místo, jak je ten skútr teď. Což je perfektní. Jo. Tak, pojeď. Tak, já si tady hezky zaparkuju ten skútr mezi dvěma sloupy. Pěkný zaparkování, lepší než nějaký ženský. A jdeme dál. Takže postoupil jsem dál. Tyhle vánoční levely se mi hodně líbí, vždycky jsou asi nejvíc propracovaný, většina z těch. Než jakýkoliv level, který vychází normálně každoročně. Normální čas, jinak vánoční prostě levely se mně líbí. Takový zimní jsou úplně pěkný a vánoční atmosféra něco pro mě. Takže pojď, pojď, pojď. Tak. Už točím nějakých 20 minut nejspíš, nevím, uvidím na konci. Kolik to bude mít? Doufám, že málo. Ale každá epizoda, ta poslední měla nějakých 33 minut, protože už jsem fakt neměl nervy na to. Na ty skoky a prostě, jak jsem to odehrál, měl nějakých 33 minut, jsem koukal, tak... Doufám, že se vám to bude líbit. S těma střihama, myslím, že to není zase tak špatný, ten díl, takže uvidím, kolik to bude mít zhlédnutí. Tak jo, a tím skútrem přímo semka.
Pěkný. A jedeme. Wow. Pěkný projetí. No. No ty voko, mně se tam asi nepodaří zaparkovat, nebo co? Konečně. A už myslím, že se nezaparkuju normálně. OK, já vítám vás v téhle hale. Kde je to fakt pěkně udělaný. Vlastně tady jsem vlastně z toho levelu jsem vlastně přidal na facebookovou komunitní stránku dva obrázky. Protože mně to přišlo docela takový pěkný a zajímavý na vyfocení, tak jsem vám udělal takový motivační obrázky, abyste vydrželi do tohohle levelu. Doufám, že se vám líbily. Tak jo, jdeme si přečíst něco o tomhle úkolu. Fire puzzle. Each pulley controls the fire pot above it. Takže tady to po mně chce, abych si tady vzal tuhletu jakoby mapku, tenhle plánek. A jakoby kompas nebo něco, tohle je vlastně kompas, to jsou vlastně ty takový ty strany, jak jsou v kompasu. Tak ono to vlastně po mně chce, abych těma řetězema vlastně dal ty ohně úplně stejně, jako jsou vkresleny do tohoto papíru, jo? Takže úplně nahoře na N-ku dát tenhle řetěz dolů. Co dál? Jo. Tenhle. Tenhle. Tenhle rozhodně vypnout. A tenhle vypnout. Yes, takže tohle bychom měli. A jdeme dál. Takže já si asi vyjedu s tím skútrem zase zpátky. Nevím, co by tady ten skútr dělal. 100% se mi bude hodit. Já si myslím, že tudy musím muset jít, takže jeď. Jo, správně jdu. Jeď. Neříkej, že už nemůžeš. Wow! No opatrně. Tady je to docela zrádný. Nechci, aby mi ten skútr nějak zdechl. Tak jo, takže tady jsme vlastně tady takhle. Jsme v další zóně, kde budu muset tady vlastně na limit, to je. Tohle je vlastně chvilka úplně na limit. Jak jsem to zkoušel, tak se to dá i proskákat normálně. Jej. Teda. Je trošku těžký, ale nic, co bych nezvládl. Takže já si ten skútr asi tady nechám. No. Jo, dobrý. Tak, já jsem tady vlastně nechal ještě nějaký ten menší sekret v podobě zlatých cihel.
Tak si ho asi vemu. Určitě, rozhodně. Stejně jsem to nesezbíral úplně všechno. Že těch mincí má být 10, těch lebek taky 10 a mám 9 z každého. A nevím, jestli tady seženu všech 10 cihliček. Fakt netuším. Ale určitě by se mi tam otevřelo něco speciálního. Já si tady vlastně budu muset znovu otevřít. A stejně bych jel úplně někam jinam. Hop. Tak, super. Skuter zatím nechám na druhé straně, ten zatím nebudu potřebovat. Tady si otevřeme východ, aby jsme se dostali někudy ven. Jo. Tady ještě máme tlačítko, což hodně rychle použiju. Tady se vlastně zase dostanu s tím skútrem sem a budu muset zase si dopomoct skútrem na tu dlaždičku. Což je hodně propracovaný. Hodně propracovaný. Jdeme. Tak jo. Hodně hezký je to tady, pěkný, to prostředí, okolí taky pěkný, opravdu hodně všechno povedený. Mně se to líbí, mně se to zamlouvá. Tak jo. A tady máme další puzzle, nebo puzzle, nebo loginskou hádanku, budu tomu říkat logický hádanky. Trapdoor puzzle. Use the switches to raise the 5 trapdoors in front of your smoky swing. Jo. Tady to po mně chce, abych vlastně tyhle ty desky byly všechny jakoby nahoře. Protože jinak bych se teoreticky nedostal šplháním na druhou stranu. Takže jak to bylo, to jak to bylo? Jak to bylo? Takhle. A takhle. Takže super. Tohle jsem zvládl v pohodě. Já už jsem to vlastně měl napsaný na papírku, abych nezapomněl. Jinak bych určitě zapomněl, jak se to dělá. Ale v podstatě jsem na to přišel úplně sám. Takže se vůbec nemusíte obávat, že bych si zapínal nějaký cheaty nebo podobně. Nejsem zas taková lama. Cheaty ani neexistujou. Návod ani není napsaný, takže... A jiný videa, myslím, že na YouTube nejsou. Z tohohle levelu. Jedině z originálu. Ale tohle je jinak jakoby překopaný level jinak úplně. Že jsou tady úplně jiný hádanky a tak. A je to vhodný pro děti. Takže... Jako v pohodě. Tak jo. Uložit. Yes. Přesně tohle jsem chtěl. A jdeme dál.
Tady už si jdeme pro klíček pomalu, ale jistě. Ten klíč je můj. 100%. Teda pokud se tady má dostanu, to já ani nevím. Ale jo. Takže klíč je můj. Vím, kam patří. Tady se ještě dojdu pro jakousi věc. Nevím, co to je. Jo, růže. Další Secret Rose, která byla pěkně schovaná, ale pro mě lehce zjistitelná, protože já jsem hodně všímavej. A jdeme dál. Opravdu mě to baví. Tyhle ty levely nemají chybu. Tak a jedeme. Jedeme. A asi se vydám kudyma, asi se vydám tudyma. Tady tou zkratkou. Když to nevím. Ale jo. Myslím, že by to mělo být v pohodě. Pokud... Jo. Ty vole, je docela nebezpečný, já se toho bojím. Že to třeba vybouchne nebo tak. Už se mi v nejednom amatérském videu nebo levelu stalo, že jsem měl na skutru nebo na bajce. Na té bajce taková čtyřkolka. Že jsem prostě skočil z nějaký menší výšky, ono to vybouchlo prostě. To se mi hodněkrát stalo. Já několikrát, ne hodněkrát, ale několikrát, takže mám jakoby strach prostě. Takový krásný skútr, tyjo. Tak. Tady už budu muset jít po svých, protože tady už to skútrem asi nedám. Přece jen skutry nejsou skákací. Takže jdeme dál. Pěkný soundtrack. Tak jo. Takže jsme zde. Jsou tady nějaký věci na rozbití. Klidně nějaká váza nebo cokoliv. Asi ne. Tak a mám před sebou tady poslední logickou hádanku, na kterou jsem taky přišel úplně sám. Takže to bude 2 minus 3 plus 8. Plus 8 rovná se 8. A další kombinace, myslím, že bude, tohle si pamatuju z hlavy. Jsem to odehrál asi včera. Celý tenhle ten part. Takže si to pamatuju 4 plus... myslím, že plus tady bude. 4 plus 3 určitě. Tady nevím, jestli bude mínus a místo osmičky jednička. Já tam nechám plus. Jo. Super. Takže prostě logicky je to vlastně daný, že 4 plus 3 je 7 plus 1 je 8. A je to hotový. Budeš mi chybět, Tibete. Hodně mi budeš chybět. Byl jsi skvělý level.
jo, takže já jsem to pro jistotu radši jsem šel do téhle místnosti, abych vlastně neměl nakonec nějaký copyright, porušení autorských práv kvůli tomu soundtracku. Myslím, že to je docela dobrý soundtrack a určitě chráněný, takže jsem šel do téhle místnosti a vlastně vidíte sami, že se ocitám tady. A tady, jak vidíte, 10x mince, 10x lepka zlatá a 10x zlatá cihla. Zlatý cihly mám 3, 9 zlatých lebek a 9 zlatých mincí, což znamená, že jsem nesezbíral všechno. A je to hodně velká škoda, protože myslím, že bych se určitě dostal k něčemu ještě dál, někam. Určitě by tady něco bylo speciálního. Nevím, nějaký dárky nebo něco, já fakt nevím. Pokud je to vánoční level, tak určitě něco by tam muselo být. Takže fakt jako nevím, kde sebrat zbylý věci a hodně mě to mrzí, že se nedostanu do těchhle dveří, ale aspoň tady vidíte, že se dá sem zpátky vlíst. Jít a když byste měli vlastně všechny ty věci sezbíraný, tak dát to do těch nádob a určitě by se vám ještě zpřístupnilo něco bonusového, což já nemám na to šanci. Takže je hodně velká škoda, že jsem nesezbíral všechno, ale tak kdo ví taky, kde všechno co je, já vůbec jako neviděl, neměl jsem ponětí, třeba někde něco bylo úplně hodně dobře schovaného a prostě stává se a fakt jako škoda, no. Ale tak třeba, když si to zahráte, tak třeba zrovna vy najdete úplně všechno, tak nezapomeňte hlavně jít do téhle místnosti a třeba tam najdete nějaký překvapení, kdo ví. No a tady vlastně už je konec levelu, pomalu. A konec vlastně celý téhle hry, celého třetího partu. Takže to bylo hodně zajímavý tenhle level. Já si to tady ještě pro jistotu radši uložím. Hodně mě nadchl. Což se musí jako uznat. Myslím, že není to jakoby úplně přesně vánoční level na vánoční tematiku, ale je vlastně ta zima a venku mrzne a tak podobně, takže jako myslím si, že tu vánoční atmosféru hodně dost doplňuje tenhle level a myslím, že to není zas tak úplně špatný level. Takže já bych tomu dal asi od jedničky do desíti, hodnocení tak 9 z 10, protože fakt je to hodně povedený, ty hádanky logický byly tady úplně na perfekt prostě. Samotná hratelnost byla fakt příjemná, ta atmosféra ten nejskvostnější, co jsem kdy viděl. Opravdu líbí se mi tahle atmosféra zimní, ty stromy, všechno prostě. To chození po laně bylo taky úplně atmosféricky úplně pěkný a hodně se mi to líbilo. Ta sněžná zbraň, prostě, která vystřeluje zimní koule, sněhový, to je prostě nádherný, takže jako je to fakt pěkný a líbilo se mi to. Víc těch levelů v Tibetu a zasněžený kraj, prostě hodně pěkný. Víc těchhle levelů opravdu, protože tohle se mi opravdu líbilo. A byl jsem z toho někdy i na nervy, ale měl jsem z toho spíš víc radosti než nervu. V prdeli, jak bych to tak řekl. Takže myslím si, že tady se s vámi rozloučím, takže pokud se vám tohle video líbilo, určitě dejte like, budu za každý like rád. Dejte dolů pod video komentář, napište, co se vám líbilo nejvíc na tomhle levelu. Jestli jste si užili Vánoce a tak podobně, tohle video vyjde nejspíš někdy po Vánocích, nebo možná už na 24. prosince, kdo ví. A určitě mě podporujte nadále, už mám 32 odběratelů, což je perfektní číslo pro mě. A určitě mě dále podporujte, budu opravdu hodně moc rád za sdílení tady toho mýho kanálu, který si věnuje
především Tomb Raider hře a čistě i prostě nejrůznějším levelu. Určitě navštivte dole v popisku odkazy TRL.E, což je fanouškovská oficiální stránka na levely, kde se přidávají nejrůznější levely. Dneska jsem koukal, nebo ne dneska, ale dneska v tu chvíli, jak jsem teď jako natáčel ty videa, tak jsem koukal a přidali se tam nějaký nový videa, nějaký dva nový vánoční levely, což už asi nestihnu natočit, uvidím ještě, třeba po Vánocích ještě, ta vánoční atmosféra ještě není zdaleka tak utichlá, takže určitě něco ještě natočím na Silvestra, nějaký ten level, jsem koukal na level inspirovaný Titanicem, což je fakt perfektní a normálně mě hrkla slza při tom, jak jsem slyšel tu hudbu tam, ten soundtrack, normálně prostě to bylo takový atmosférický a tak bylo to fakt pěkný, takže určitě něco ještě natočím a jinak potom zase po novém roce pojedeme klasicky zase normální levely, nejrůznější levely, určitě natočím jak jsem dotočil třetí díl Tomb Raider, tak určitě dotočím ještě datadisk k tomu třetímu dílu někdy po novém roce. Potom asi budu natáčet, jestli znáte autorku Lara H. Croft, LHC, tak vytvořila vlastně novou hru na Tomb Raider. Pár levelů to je, nevím kolik přesně. Nějakých 6 nebo kolik, já fakt nevím. To bych se musel kouknout a určitě vám na facebookové stránce dám vědět, určitě se tam přidejte na komunitní facebookové stránce a natočím i vlastně její hru. Což jsem se koukal na screeny, na obrázky, na oficiální stránce a vypadalo to vás zajímavě, takže určitě to natočím a takže na příští rok toho bude hodně, máte se na co těšit a pokud všechno půjde tak, jak má, tak natočím všechno to, co jsem teď řekl, takže sliby rozhodně dodržím. Jinak pokud se vám tohle video líbilo, lajky, komentáře, sdílení a odběry, budu opravdu moc rád a jinak jdeme na to. Statistiky, Tibetan Winter Remake Part 3, Time Taken 2 hodiny 33 minut a 7 vteřin, Distant Traveled 13 303 metrů uchozených, Ammo Used 38, Healed Pack Used 2, já snědl jenom dvě jabka. To je divný. A Secret Found 7 sekretů. Což je hodně dobrý. Takže 7 sekretů, to je vlastně ty modrý růže, to byly. Takže 7 sekretů, no, 14 sekretů, takže ještě 7 jich zbývalo. Fakt nevím, kde byly a nevadí. Třeba vám se to povede nazbírat úplně všechno, komplet. Tak jo. Thanks for playing Tibetan Winter Remake. If you like this game, please write a review. Merry Christmas, Regards, Kevin. Tak jo, dobře, a někdy určitě natočím ještě originál 2006, takže zdarec a užijte si krásnýho Silvestra, šťastný nový rok.